Zdravím, zdravím všechny. Dneska to nebude o vaření, dneska to bude o nějakých adrenalinových věcech. Trošku napadlo sněhu, asi jako poslední České republice, a tady Eliška se rozhodla, že postavíme společně iglu a že tam přečká noc. To byl vždycky můj sen. Bohužel jsem nikdy neměl kde. A teď, když to mám, tak už mi prostě došla mi odvaha Elišce, ne? Jo? Takže to iglu chceme udělat tak, že jsme si udělali kopici sněhu, to tady každý vidí, že jo? A postupně tam vydlabeme jámu. Sbírali jsme sníh tady z okolí, navršili jsme ho na sebe. To už jsme udělali včera. A na večer, než jsme šli spát, než se zatmělo, tak jsme celou tu kopici pokropili vodou a nám to krásně zmrzlo, že nám to bude dobře držet a přesto by to veprostřed mělo být takový, aby se do toho šlo hrabat. Pro Elišku to bude určitě akurát, když se do toho lehne. To zkoušíme. Jo, ta se tam vejde úplně v pohodě. Takže teď půjdeme na to, aby jsme tam vyhrávali otvor na tu zmrzlou, ten zmrzlej sníh. Ještě nasypeme trošičku sněhu, ale už jenom malinko, není potřeba moc. A uvidíme, jak to dopadne. Takže pokud Eliška dokáže tam přečkat noc, on je to velký pašák, on je takový adrenalíňák, že jo? Ona skáče s padákem, jezdí na koni, hraje hokej, prostě je to borec tohleto. Takže uděláme díru, vyhrabem ji, aby měla kde bydlet pro dnešní noc, že jo? No a pak budeme kontrolovat, jestli spinká, uvidíme, jak to všechno dopadne. Takže základem kopice sněhu, to je vidět, jak je to krásně odhrabaný tady odevšáď, že jo, navršený, teď začneme hrabat. Takže si dojdeme pro nástroje a pustíme se do toho, jo? Tak jdeme. Tak, základem samozřejmě bude vytvořit si nějaký otvor, který tam Eliška poleze. Takže začneme odrnovat sníh, který jsme si nepokropili vodou, aby nám tolik nezmrz. Budeme odhrabovat. Budeme se snažit dostat až úplně na povrch. Ze začátku nám to půjde samozřejmě jenom takhle rejčem, ale potom se budeme muset prokousovat dál a dál, což bude práce na hodně dlouho. Takže, já tady, když se také začnu ten začátek, ona si potom vleze dovnitř, já ještě navrším na ten pokropený sníh, ještě navrším nějaký sníh tady ze zahrady, z okolí, a uděláme takovou izolaci. Má být v noci nějakých asi 6 pod nulou uvnitř, až to zadejchá, tak uvidíme, kolik tam bude, ale myslím si, že tam nad nulou nebo kolem nuly by tam mělo být. Takže myslím si, že to Eliška úplně v pohodě zvládne, je to tak? Co? Tak, dáme pořádný spacák, něco dáme na zem, aby se nespala jenom na trávě. Tak, přesně tak, a uvidíme, jak to dopadne. Takže, Eli, jel. Začni vyhrabávat díru a já ještě půjdu naházet sníh nahoru, aby nám to dobře izolovalo. Takže začne hrabat. Já budu tady dobrá sníh ze zhora, z toho zahrady. Budu tam strkat. Sníh nám trošičku přemrz, což už není ideální. Tak to prostě půjde. Tak, pořádně hrabej a sníh dávej ven, jo? Tak, super.
Ona je to vyhloubej, jakoby od zhora dolů. Od zhora. Tak, to je ono. On ti bude padat pěkně dolů. Pak ho budeme vyndávat společně, jo? Tak super, já to jdu zaházet ještě sněhem. A uvidíme, jak pokročí. Tak, máme za sebou asi půl hodiny hrabání. A ještě už tam krásně vejde. A jíhle vyhazujeme to, co jsme nakutali. Uděláme se dovnitř. Jak to tam vypadá? Tak, paráda. Hlejte, jak to tam Eliška hrabe. Už i vejš, Eliško, vejš. Je tam ten strop hezky. Tak, kousek po kousku. A vpravo to ber. Vpravo, vpravo, to je ono. Není se také na bokelí. Tak, to je ono, to je ono. A teď kutej. Super, to je ono. Tak. A tím způsobem to tady Eliška kutá ven. Jde to pomalu, ale za chvilku už se tam skoro vejde. Pak samozřejmě se je s ní vyhrabát ven, to je jasný. Paráda, paráda, Eli. Vpravo to vem, tam máš ještě hodně. Tak, bezva. Šikulka, tady to jde. Tak, a myslím si, že do půl hodiny máme hotovo. Aby jsme to stihli, než se setmí. Je to dřina, je to dřina. To je člověk spocený, válí se ve sněhu. Ale výsledek za to bude stát, vejtělí. Co? Vézva. Tak jo. Krásný, to je ono, to je ono. A Eliško, dostanu, zbytečně moc nemusíš, jo? Protože ať tam máme nějakou stěnu toho sněhu, tak tě potom bude izolovat před velkým mrazem v noci, víš? Jo? Takže jenom tak, abys to měla na spaní, aby ses tam vešla, což teď už se tam vejdeš, takže to protahuj pěkně do zádu, jo? Tak. Tak, myslím si, že jsme skoro hotoví. A jde máme veškerý ten odpad a koukněte, jak už tam Eliška krásně vejde. Zalez tam, Eli. A házejme sem ten, ještě ten sníh tady, co máš. A koukněte na to. Já už jsem ho tam nahasila. Dáme ze strany napravo. Tak, to je ono. To je ono. Jo, podívejte, už tam Eliška krásně vejde. Takže už to rozšiřovat nebudem. Jenom Eliška teď vyhrabe veškerý sníh, který tam zůstal na zemi. A má krásnou noclehárnu ve sněhu. To bude teda zážitek. Teda to ti, Eliško, až závidím. Super, tak to pěkně teď vyhrabeme. Pak dojdeme domů, aby se Eliška usušila, protože je celá promáčená, já taky. Tak, nám došla baterka při posledním vstupu, takže jsme ji došli vyměnit. Ona ne asi, že by došla, ale prostě v tom mrazu zamrzla. Takže Eliška už se tady udělá jenom podlahu, počasí si ji od sněhu. Tak, máme 8 hodin večer. Eliška se chystá na spánek. Dokonce nám začíná paletovat snížek. Jestli to bude vidět, možná jo, nevím. Maminka tam vlezla dovnitř. Vystala Elišce domeček dekama, spacák tam má krásný. Tak to si bude náramně spinkat, viď? Jo. Těšíš se na to? Jo. No, krásný. Takovýhle, kladé první noc v iglu, viď? Ale jsem na to zdravý. Takže Eliško, koukneme na teplotu, kolik je. -2 to tam ukazuje. To ono ráno bude určitě takových 6-7. Takže můžeš si zalézt do domečku. Boty sundat, jo? Si dej tam pak někde na stranu. No, ta maminka ti tam tak krásně připravila, Eliško. Nádhera. No, nech se tam. Já tě pak... Tak, zalez si tam do toho spacáku.
Pořádně se zapni. Je ani pusinku si nám nedala na dobrou noc. Tak jak posílám, jo? Tak. Tak pořádně si tam. No jo. Plišáka sebou. Ečko, malinko si lehni na prostředek. Když tam úplně tu. Tak. No, to nevadí. A tak. A pořádně se vám zavrte, Jeliško. Dej si pod hlavu ten spacák celý. Tak a zapni se co nejvíc až ke krku, jo? Pořádně se, máš to zapnout ke krku? Jo, určitě. Jo. Tak jo. Takže, zamávej. Dobrou noc. Dobrou noc. Já ti tady ještě udělám, zadělám vchod, jo? Takže botičky ti nechám tadyhle takhle. Tady. Na straně. Kdyby si náhodou, kdyby se něco v noci dělo, potřebovala si dojít domů, jo? Nech si je tam. Tak. A můžeš ještě malinko do zádějc asi, ne? Abys nebyl ležela u toho vchodu. Tak, to je ono. Super. Janě tu baterku podej. Tam jde u té tašky. Eliško, tady ještě máš baterku, kdyby si potřebovala v noci, jo? No. A už se mi zdá, že máš hlavu, Eliško, na tom sněhu zbytečně. Vidíš to? Tak malinko ke mně zpátky. Tak, to je ono, super. Tak jo, tak dobrou noc a já jdu zadělat vchod, jo? Jo, papa. Tak, maminka mi podrží kameru. Tak přes toho hodíme pytel, aby tam nefoukalo. Toho ledu, co jsme tam udělali. Můžeme dát ještě nic. Tak, paráda. Eliško, my jdeme, jo? Tak. Dobrou noc. Dobrou, Eli. Je 7:45, já se jdu podívat, co dělá moje eskimačka. A ona už je vzhůru. Byla se vyčůrat. Jak se spinkalo? Dobře. Jo. Pojď mi to tam ukázat. Kočky tady byly za tebou. Jedna, princezna. Jo. Ukáž. No jo, a ty se tam pěkně, ty tam máš teploučko. Vidím, jak ten sníh tam povolil a zase zmrznul. Paráda. Ukaž, kolik je teploměrů. No. 4,5, 5. Tam budeš mít teplejš, viď? No už teď nepoznáme. Teda Eliška, to je eskimačka, ona spala normálně v iglu. No. Byla ziminka? Ne. Nebyla? Ne. Malinko. Teď malinko je, když jsi byla čůrat, viď, v tom sněhu, no. To je mi jasný. Takže Eliška, to je pašák, takovouhle dobrodružnou noc měla. Já o ní měl trošičku strach, tak jsem se na ní byl večer podívat, jak spinka. To ještě chvilinku trvalo, než usnula. Ale jinak jsem už ani nemohl dospat ráno, Eliško. Už od 5 hodin. Furt si říkám, mám tam jít, nemám tam jít. Zase nám pade sníh trošičku, viď?
No jo. Tak co bys si zkázala tím, co se na tebe budou dívat? Aby to taky zkusili? Jo. Je to dobrodružství, co? Jo? Jo. Bezva. Tak půjdeme domů se pěkně ohřát. Jo? Tak všem zamávej a řekni, nic to není. Nic to není. Tak.